Ahoj, dneska bych vám ukázala pár tipů, jak zvýraznit svoji profilovou fotku. Já už tady mám pro vás připravenou jednu upravenou a ukážu vám více způsobů, jak to zrealizovat. Takže první, co uděláme, je, že si otevřeme prázdnou stránku a potřebujeme si nahrát fotografii, kterou chceme upravovat. Takže tady v levém menu dáme nahrané obrázky, dáme nahrát média a vybereme si z počítače fotku, kterou chceme upravovat. Tak, já už ji mám tady nahranou, takže si do ní kliknu a chci odstranit pozadí. V placené verzi Canvy je to velmi jednoduché, takže dáme upravit obrázek, a jedním klikem odstraňovač pozadí. Chviličku počkáme, než se nám pozadí odstraní a tady již máme upravenou fotku bez pozadí. Pokud nemáte placenou verzi, můžete to obejít v programu, který jsem vám nachystala zde. Jmenuje se PixLR. A takhle se vám to otevře, dáte otevřít obrázek, je to taky velmi jednoduché, opět najdete ve svém počítači, tak teď mi to nejde, zkusím znovu, najdete ve svém počítači fotku a dáte otevřít, teď to nejde. A vidíte, že jsem vám hned tady obrázek, že se vám taky odstranilo pozadí a můžete si ho stáhnout do počítače. Tak, vrátím se k naší kanvě. Máme fotku s vyřezaným pozadím a s ní můžeme dále pracovat. Prvně si ji zvětším a mohu zkoušet efekty. První, co udělám, tak si najdu tady opět v levém menu fotky a najdu si tady pod tou lištou s otazníkem, si najdu pozadí, kliknu a vyjede mi tady velká spousta různých pozadí, které eventuálně můžu použít. Jsou tady jak zdarma, tak placené. Já si vyberu tady tenhle ten. Je takový docela výrazný, anebo můžu zkusit nějaké jiné, to je moje oblíbená barva, takže dejme tomu tohle, ale vidíte, že ta fotka ještě pořád není dostatečně výrazná, takže co já mohu udělat dál, je, že obrázek označím, mohu si ho ještě trochu oříznout, abych neměla tam zbytečně moc té plochy, tak a obrázek tady dám upravit. Teď mě tady vyjedou různé možnosti úprav a já potřebuji efekt stínu. A je to hned tady ten první, je to efekt záře. Když do toho kliknu, malinko se mi to změnilo. Možná vidíte tady takový lehký černý stín. Když znovu kliknete dám použít, a kliknete do těch posuvníků tady, tak se nám tady objeví možnosti jako velikost, mě to zmizelo, tak se nám tady objeví možnosti jako velikost, kterou můžu měnit. Vidíte, že se mění ta velikost toho stínu. Tady můžu změnit barvu, já chci nějakou světlou, aby to bylo výrazné. Dejme tomu tady tu světlonko žlutou. Nebo si tady navolím barvu posunem těchhletěch posuvníkem. Pak si mohu navolit průhlednost. V tomto případě to chci neprůhledné a rozostření. Můžu jít až do úplně rozpuštěného a nebo úplně do ostrého, aby to vypadalo jako když je to vystřižené z papíru. Takže tímhle tím způsobem si mohu pohrát s tím zvýrazněním.
Ještě bych šla možná do bílé barvy, aby to bylo ještě výraznější. Vidíte, že teď ta fotka vypadá úplně jinak. Dám použít a mám to. Já si nahraji ještě jednou tu fotografii už s tím ořezem, abych to měla jednodušší. Zase si ji malinko zvětším a ukážu vám ten efekt, abyste viděli, jaký je v tom rozdíl. Tak, znovu upravit obrázek, znovu najedu na stejný efekt záře, znovu rozkliknu, místo černé dám bílou a teď tam nechám, udělám stejnou velikost zhruba, ale nechám tam to rozostření. Tak a zase dám použít. Vidíte, že to vypadá malinko jinak, ale obojí docela dobře zvýraznilo tu fotografii. Tak další efekt na zvýraznění profilové fotografie, který je jakoby plastický, vám ukážu teď. Mám tady zase přichystanou pro vás tu verzi, jak by to mohlo vypadat. Takže první, co udělám, si opět najedu do nahraných fotografií a vyberu si tu fotografii, kterou bych chtěla použít. Vyříznu si odstraňovačem pozadí tu fotku a nechám si ji i v té verzi hotové. Tak, teď najdu v rámečcích, takže jdu do prvků a hledám rámečky. Tady najdu kruhový. Já si to všechno dávám na střed, abych to měla jednodušší. A teď tu fotografii vložím do toho rámečku. Dvakrát kliknu a posunu si tak, aby potom ve finále kousíček té hlavy lezl jakoby ven. Tak, takže vidíte, teď je tam v tom kruhu jakoby oříznutá. Teď si potřebuju najít nějaký zajímavý kroužek, takže tam dám circle, nebo ještě si tady navolím statické prvky a dám použít filtry, aby se mě to kolečko nehýbalo. A teď si tady najdu kruh, který je mi sympatický a který se mi třeba líbí, abych to zvýraznila. Malinko ho zmenším. Zase si tady dám pozici na střed a mám tam takový zajímavý kruh. A teď vezmu tu vyřezanou fotografii a dám ji na střed a vpřed. Vpřed. Tak teď to posunu tak, aby to bylo na sobě přesně dané. Můžu si ji zprůhlednit, abych viděla, jestli jsem tam opravdu přesně. Tak, teď by to tak nějak zhruba mohlo být. Průhlednost vrátím zpátky. A teď ještě musím zmenšit trochu to, co, aby to nevyčnívalo z toho obrázku. Tak, a mám to hotové. Můžu dát ještě nějaké pozadí. Vidíte, že to vypadá docela zajímavě plasticky, nebo tam můžu dát i jiné pozadí. Takže takto se dá krásně hrát plasticky s tím obrázkem. Můžu samozřejmě použít, tady se vracím zpět v těch krocích a můžu samozřejmě použít i ten kruh nějaký jiný. Takže znovu půjdu do prvků a dám tady nějaký třeba pravidelný, tady ten svítící a dám ho o jedno vzad. Znovu tady tu fotografii musím maličko zmenšit. Takže zase mám jiný efekt. Můžete si s tím pohrát různými způsoby, je toho tady hodně. Tady mám nějaký
rámeček se vzorem. Se dám vzad, takže i třeba takto. Poslední z efektů, který vám teď ukážu na zvýraznění profilové fotografie. Zde mám opět předchystaný. Vidíte, že je tam světlejší pozadí a tady je krásně vidět na té vyřezané fotografii stín. Takže jakým způsobem to udělat? Zase vezmu si volnou stránku. V prvcích si dám čtverec, můžete si ho nějak zabarvit. Půjdu do nahraných fotografií, vyberu si tu fotografii, buď ji mám už vyříznutou, nebo si ji vyříznu a napasuji si do toho čtverce, tak jak bych ji tam chtěla mít. A teď já tam chci dostat ten stín, takže dám označnou fotografii, upravit obrázek a jdu do stínů. A je to ten zadní pokles, rozkliknu a už vidíte, že se mi tam udělal stín. Já si ho můžu opět tady těmi posuvnými lištami upravit. Takže mohu si ten úhel trošku zmírnit. Vidíte, že se zmenšuje. Průhlednost dám na 100%, aby to bylo vidět. Vodorovný úhel teďka snižuji, takže se s tím posunuje a rozostření můžu úplně udělat rozpuštěný, nenápadný, anebo ho hodně zvýraznit. Vidíte, že se to zase mění podle té intenzity. Můžu změnit i barvu, můžu tam dát úplně jinou barvu. Tak a dám použít. Takže to je poslední efekt, jak udělat stín na fotografii.